Je tu výborný štáb na čele s režisérom Bebiakom a Martinom Žiaranom. Ozaj hovorím o tom iba v superlatívach. Stínohra asi bude pro českého diváka trošku úkrok, protože tyhle typy filmů si myslím, že nevznikají tolik u nás. I vůči režisérovi, kameramanovi, všem tvůrčím složkám, kteří se klíčovým způsobem podílejí na zhmotnění toho příběhu, tak jsme mu velmi důvěřovali. Já vlastně jako hrozně respektuju tu jejich, ten jejich tvůrčí prostor a každý pracuje jinak. Člověk je občas zvyklý, že se udělá pohled z jedné strany, pak se to celý otočí, natočí se to z druhé strany a ty dva kluci takhle vůbec nepracují. Petr a Martin prostě se nějak domluví a jsou třeba to, co by každý třeba rozstřihával na spoustu fází, tak oni to třeba udělají jako jednu záběrovku. A ty obrázky jsou neskutečné. Každá zložka, zvuk či světla robí neskutečnou atmosféru. Myslím si, že to bude vizuálně velmi vydarené. On zatočí hlavně na 16. Ten digitál se používá iba pri trikových veciach. Točíme v nejakom takom tom šerosvite, tak tým pádom je ako keby lepšia tá plejada farieb a svetiela kontrastu zachytená práve na ten filmový materiál. Takže si myslím, že ten film bude vypadat trošku jinak a ta péče, kterou jsme mu věnovali a ta láska, věřím tomu, že se jako nějak propíše do toho všeho. A že ten divák tu upřímnost, tu čistotu těch úmyslů při té tvorbě prostě pozná a přijde.